Dobrý den, paní ředitelko. Dovolte mi, abych na úvod našeho rozhovoru poděkovala za to, že jste nás přijala ve vaší škole a že můžeme nahlédnout do výuky. Děkuji. Zároveň bych chtěla předestřít téma, ke kterému se chceme navázat v našem videu a v našem pořadu. To téma je práce s heterogenitou, práce s pestrým kolektivem dětí, žáků, složených z žáků s různými rozumovými schopnostmi, s různými studijními předpoklady, motivací a i z žáků, kteří pocházejí z různého rodinného prostředí. Prosím, mohla byste na úvod našeho rozhovoru přiblížit vaši školu, říct, jak vy máte vaše třídy složeny? Určitě velice ráda. Jsme plně organizovaná základní škola na malé obci. V obci žije kolem 1800 obyvatel a naše škola má v každém ročníku jednu třídu. Pro druhý stupeň jsme spádovou školou pro děti z malotřídní školy v nedaleké obci. Složení tříd je pestré, jak už jste řekla. Máme tu děti s odlišným mateřským jazykem, děti s potřebou podpůrných opatření, ale i děti nadané a mimořádně nadané a děti z různého rodinného prostředí, podnětného i nepodnětného. Co se týče počtu dětí ve třídách, tak nejnižší počet je 17, kde je ta práce velice pěkná a stoupáme na druhém stupni až k počtu 26, kdy už je to složitější. Národní pedagogický institut v současné době zpracovává takové pomůcky pro učitele, kteří pracují s velmi pestrou třídou a chceme jim nabídnout nějakou inspiraci pro to, jak mohou s takovou třídou pracovat. Proto jsme tedy u vás a já bych se vás ráda zeptala, jak vy motivujete své učitele, aby se učili s tou odlišností těch jednotlivých žáků pracovat. Složení pedagogického sboru je velmi pestré, takže někteří učitelé jsou motivováni sami od sebe a ti jsou potom inspirací pro ty další, kteří tu motivaci třeba hledají. Sdílíme zkušenosti i s učiteli z nedalekých škol, kde mají ty zkušenosti třeba už větší, hlubší a dlouhodobější. A potom využíváme různé metodické materiály. Máme sdílené elektronické nástěnky, kam si ukládáme pomůcky a různé další podněty, které se dají ve výuce využívat. A každý rok v přípravném týdnu organizujeme vzdělávání pro pedagogy ze 3 až 4 škol. A to prostředí je velmi podnětné i pro předávání zkušeností mezi pedagogy navzájem. Vzdělávání je vždy zaměřeno na to, čemu se chceme v tom školním roce věnovat. Takže jsme to měli vzdělávání zaměřené na činnost učitele v třídnických hodinách, formativní hodnocení a na další roky připravujeme další témata. Zajímalo by mě, paní ředitelko, jestli za roky své praxe jste vysledovala nějaké pedagogické postupy, které učitelé používají v hodinách a které jsou efektivní. Využíváme nastavení pravidel pro každou třídu. Určitě si myslím, že je podstatné, aby pravidla si tvořili sami žáci za podpory učitele. V tomto školním roce jsme zavedli pravidelné třídnické hodiny, kde dochází ke tmelení třídního kolektivu. A snažíme se vytvořit prostředí, ve třídách, ve kterém mohou žáci pracovat jak individuálně, tak ve skupinách, tak jak je potřeba, kde mají prostor pro to věnovat se své práci a není to klasicky v lavicích. Myslím si, že základem je přátelská pracovní atmosféra, která by ve třídě měla panovat. Ty věci, které zazněly z vaší odpovědi, jsou věci, s kterými já jsem plně v souladu. A pokud jsem hovořila, že Národní pedagogický institut připravuje jakousi pomůcku a podporu pro učitele v jejich práci, tak právě to, co vy jste vyjmenovala, je obsahem téhle pomůcky. Přiznávám, že my jsme sem přijeli s jedním cílem ve vaší škole a ve vaší výuce ukázat 3 věci. Jednu z nich jste jmenovala, to znamená práce s pravidly. O druhé jste se také zmínila, práce s prostorem a s otevřeným vyučováním. A tu třetí bych si ještě dovolila doplnit, to je práce s jistými rituály a rutinami v hodině, stále opakování nějaké struktury, které v žácích může vyvolat pocit jistoty. Dobrý den, paní učitelko. Chystáme se do vaší třídy na výuku matematiky ve 2. ročníku.
Rádi bychom se způsobem vaší výuky nechali inspirovat a zároveň tuhle inspiraci předali i dalším učitelům. Chtěli bychom také hovořit o tématu práce s heterogenní třídou. Můžete nám teď říct, co jste pro nás ve vaší hodině připravila? Dneska uvidíte hodinu matematiky a v hodině budeme procvičovat čísla do 100, se kterými jsme nedávno začali. A dnešní hodinou cílem bude ale prověření, jestli zvládnou to základní učivo a jestli můžeme pokračovat v učivu dál. Uvidíte hodinu v neúplně standardním složení, protože nás zasáhly neštovice a chybí mi dneska 10 dětí. A třída, kterou uvidíte, tak z ní vlastně vypadly ty děti, které jsou trošku v té matematice slabší. Nám začala hodina matematiky. Já vidím, že na mě všichni koukáte, že mi nasloucháte. Co dneska budeme dělat o hodině matematiky? Začneme tím, že si procvičíme sčítání odčítání do 20 pomocí čísla, které máte připravené na matici. Já vidím, že už má někdo seřazeno. Kdo má seřazeno, tak už se mnou může hrát hru. Myslím si číslo. Když ke svému číslu přičtu 4, vyjde mi 12. Osm bylo správně. Výborně. A máme zase domluvu. Ukazujeme výsledek až plesknu. Výborně. Vrhneme se na procvičování čísla do 100. Budeme počítat po jednotkách, kdo začne. Ráďa začne, kam to pošleš, Ráďo? Na stranu hodinových ručiček. Jedna, Výborně. Do dvojice vám tabulku. Připravte si mazací fixky. Tak si vyznám a já vezmu. Budu diktovat čísla. Budete se střídat v těch dvojicích. Tak. Jednou to číslo vybarví jeden, po druhý druhý. Jo? Pravidelně se střídáte. Ten, kdo nevybarvuje, dělá co? Kontroluje. Výborně. 26. Výborně, vidím, že kontrolujete, to je dobře. 76. Kontrolujte. Mezi čísly 5 a 6 si udělejte 8. Mezi číslem 5 a 6 si udělejte 8. A dokreslíme náš obrázek, aby byl o sobě souměrný. A zase se střídáme. A kontrolujeme. Co z toho měla vyvrnit já? Ne, ty z toho jsi to měla vyvrnit. To je jedno. Není to jedno. Tohle si měla vyvrnit já. Co tam? Tam ne, tady to udělej. A já vidím, že Eda a Nikolka já už hrají šporky, když jim zbylo čas. Pojďte mi ukázat, ukažte mi všichni ty domečky, jak vám hraješ. My jsme taky hráli šporky. To je pořád, když jste hráli šporky, Až budeš mít doplněnou tabulku, otočíš ten papír. A tam vzadu máme připravenou práci pro rychlíky. Jo, na našem místečku. Kdo by si chtěl odpočinout od počítání, tak jsou tady připravené tangramy pro vás. A kdo by chtěl naopak ještě procvičovat počítání, tak magické čtverce. Tady je kontrola k magickým čtvercům. Je to na vás, co si vyberete. Jenom připomínám magické čtverce přes folii. Máte ji vzadu. Thank you.
Musíme končit. Uklidte si svoji práci, uklidte práci navíc, která byla. A teď si vyměníte ve dvojicích ty papíry. A nebo když jste ve tři, tak udělejte kolotoč prostě, ať nikdo nemá ten svůj. A teď je vaším úkolem to tomu kamarádovi zkontrolovat. Podívejte se, jestli má správně doplněnou stopkovou tabulku. Kdo má zkontrolovanou práci kamaráda, tak mu ji ohodnotí smajlíkem. Usměváče, všechno zvládá kamarád. Není si jistý s rovnou pusinkou a ještě musí hodně procvičovat, ještě mu to nejde. Teresko, zvládl Martin tu práci? Jo? Jo. Tak jakýho si zaslouží smajlíka? Usměváčka, jo, určitě jo, má všechno doplněné. Práci si založíme a dáme si ji do poličky, aby jsme si ji potom mohli založit do portfolia. Dneska jsme měli za úkol zjistit, jestli dokážeme doplnit stovkovou tabulku bez potíží. Pro nás to znamená, že pokud ano, tak můžeme pokračovat dál. Tak pojďte, stoupněte si ještě vedle své hlavice a ukažte mi, jak hodnotíte sami sebe. Zvládá, nezvládá. A já vidím, že máme všichni ruce nahoře. Pro nás to znamená, že jste s tím úplně 100% jistí. Minulou hodinu jsme zjistili, že pro nás není problém doplnit řadu čísel do 100. A proto jsem si pro vás tuhle hodinu připravila, že si procvičíme sčítání a odčítání desky do stovky. Číslička máme vyrobená z předešlých hodin. Ty mi známe, ty jsou vaše. Dám je do prostředka. Co uděláme? Už to víte. Vezmeme si kartičku, přečteme číslo, ukážeme to a pak řekneme, kolik to má desítek a kolik to má jednotek. Výborně. Kartičku ukážeme ostatním. Proč? Protože aby jsme ji viděli ty, co nám to kontrolují. Dobře, aby ostatní nám mohli zkontrolovat, jestli říkáme správné číslo. Výborně. Kdo začne? Elenka může začít. 49. 4 desítky a 9 jednotek. 57. 5 desítek, 7 jednotek. Dobře. 98. 8 jednotek a 9 desítek. A teďka vyzkoušíme seřadit ta čísla tak, jak mají za sebou. U tabule. Až zazvoním na zvoneček. To bude signál, že se můžete jít řadit. U tabule je nejnižší číslo a u zdi je nejvyšší číslo. Eda by to zvládla zkontrolovat. Tak Edo, já si to znovu jistu tebe. 26, 36, 43, 49, 57, 98. Je to v pořádku. Výborně. Čístice mi pojďte dát na skřínku ke zvonečku a můžete si sednout do lavice. Jako máte číslici? Máte na lavici. Co to je? Co to tam máte? Výsledek. Výsledek, výborně. Já mám tady příklady. Za chvilku rozházím po koberci. Večerníček. Na večerníčka si zahraju, přesně tak. A vy budete chodit, ale, ne všichni. Hlídač zůstává v lavici, přesně tak, Kájo. A teďka mi řeknete, co bude dělat hlídač? Bude hlídat, jestli přinášejí správný příklady k tomu tak. Výsledku. Zapisovatel, vezme tabulku a teď si ve skupině domluvíte,
Jak ohodnotíte svoji práci? Zapisovatelé mi ukazují smajlíky. Já vidím, že tím skupinkám, kterým se to povedlo seřadit, tak se usmívají smajlíci. Téhle skupince se to celé nepovedlo a máte rovnou usmívku. A víte, v čem byl problém? Co jste dělali? Dělali jste něco špatně v té skupině? Dělali jste tu práci správně? Tak proč máte rovnou pusinku? My jsme jestli jste to zvládli poskládat, o to tady nešlo, ale jestli jste zvládli spolupracovat tak, jak jste měli, a jestli jste dělali to, co bylo zadáno. Bylo to tak, dělali jste to. Řekli jsme si, že tuhle hodinu si procvičíme sčítání a odčítání desítek. Tak si to teďka procvičíme na nakupování. Jo! Kde máme obchod? Na tabuli. Na tabuli. A jaký tam dneska máme obchod? U Mikeše. A proč máme obchod u Mikeše? Byli jsme v divadle. Pondělí jsme byli v divadle. A zase zkusíme, jo? Co tam máme v pravidle? Nasloucháme se a hlásíme se o slovo. Hlásíme se. Mikeš prodává svoje věci, které jsme viděli v pondělí pohádce. Co tam máme? Brýle. Boty. Traka. Aha. Hruška. Hrušku. Krajáč. Nemáme tam cenovky a my si je tam teda přiřadíme. A já bych chtěla, abyste rozhodli, kolik by co stálo. Jak to asi bude? Podívejte se na ty věci. A já tady mám, tak co by mohlo stát 10 korun? Teresko. Hruška. Tak pojď nám to tam dát. Hodně korun za to. No, máme, budeme počítat po desítkách. Tak, párky. Krajáč. Kdo říká krajáč? Zvedne ruku. Kdo říká boty? Můžu začít, budeme spolu. Začíná. Párek měl. Jsou to skutečné ceny, co tady máme? Ne, je to jenom náš hrací obchod. Aby jsme dneska mohli procvičit to sčítání a odčítání těch desítek. Paní učitelko, máme za sebou hodinu matematiky. Můžu se zeptat, zda se vám povedlo naplnit cíl, který jste si stanovila před výukou? Ano, cíl se nám podařilo splnit. Děti a sama jsem překvapená a ráda, že na konci hodiny jsme se i zhodnotili a dosáhli jsme i toho, že vlastně já jsem dostala tu zpětnou vazbu, kdy mi děti dali vědět díky hodnocení, sebehodnocení, že látku znají, zvládli a příští hodinu budeme moct pokračovat vlastně dál. Říkali jsme si, že naším cílem je zaměřit se ve vaší výuce na to, jak pracujete s pestrou skupinou žáků a že se také zaměříme na tři takové zásady, o kterých si myslíme, že by mohly pomoct učiteli v tom s tou odlišností žáků pracovat. Tou první zásadou je práce s rituály uvnitř hodiny a když jsme sledovali vaši výuku, tak jsme si všimli, že v průběhu hodiny se objevovalo spoustu rutinních situací, které využíváte. Moc se mi líbilo to využití zvonku na stišení na začátku hodiny, práce se sebehodnocením. Zajímalo by mě, jestli ta struktura té hodiny vám usnadňuje práci ve výuce a jak toho využíváte? Rituály máme nastavené. Nastavovala jsem je hnedka v první třídě. A s nimi pokračujeme i dál do druhé třídy. A jsou důležité pro mě a vlastně i pro děti, prostě pro celou tu třídu. Protože i když je to na začátku náročnější možná ty rituály nastavit a všechna ta pravidla, tak potom to velmi usnadňuje celou tu výuku, protože už stačí vlastně jenom gesto,
ukázat třeba ve třídě na pravidla a ty děti už vědí, co jim říkám, co jsem jí zvoneček, oni vědí, co zvoneček znamená a je to strašně usnadnění práce. Dalším prvkem, který ve výuce používáte a který já považuji osobně také za inspirativní, je práce se sebehodnocením žáků. Používáte během hodiny několik nástrojů, střídáte je a přizpůsobujete je té situaci, která je pro to sebehodnocení nejvhodnější. Můžete mi říct, kdy používáte který ze způsobů a jak se vám to v práci osvědčuje? K sebehodnocení volím podle situace, která je podle času a podle toho, jestli potřebuju, aby ty děti to sebehodnocení třeba měly před sebou a vnímali ho. Takže třeba s kolíčkama volíme, když chci, aby tam ten kolíček zůstal a oni viděli, jak to je. A někdy se vlastně k tomu sebehodnocení vracíme v průběhu hodiny několikrát a oni si ten kolíček můžou přendávat, protože ještě procvičí na další aktivitě a zjistí, že to třeba není tak špatně, jak to bylo, anebo to není tak dobře a potřebují ještě něco docvičit. Takže takovouhle variantu třeba volím v případě těch kolíčků. A potom jsou aktivity, kdy si to potřebujeme rychle zhodnotit. Chci, aby ty děti si ujasnily, jak na tom jsou. A já potřebuju takovou tu rychlou zpětnou vazbu, jestli je to v pořádku a můžeme jít dál. A potom volím třeba nějaký ty palce nahoru jenom a nějakou tu škálu, kterou ukazujou. A myslím, že oni si to na tom uvědomí a pro mě to je zpětná vazba. A snažím se ji střídat, aby to nebylo pořád, i kvůli tomu, aby to nebylo pořád stejný, aby si nezvykli na jedno a potom už by to pro ně bylo, jak bych to řekla, automatický a ne s takovou radostí, s jakou jsme to viděli. Přesně, on je vlastně baví i co já zase vymyslím jako za sebehodnocení, jo. Tak oni se taky na to těší. A přesně, nechci se dostat, aby se dostali jenom do toho, jo, no, dobře, tak zase dáme ten palec nahoru. Takže i proto to měním. Už při prvním rozhlédnutí po vaší třídě je vidět, že s těmihle prvky pracujete. Mě velmi zaujal kalendář s narozeninami dětí, seznam služeb, kde si děti posouvají, nejrůznější pravidla a je to vidět nejenom ve vybavení místnosti, ale především ve způsobu vaší výuky. Myslím si, že tohle pro spoustu učitelů může být inspirující. Využíváte i jiného sestavení třídy, než jsme viděli teď při výuce počtu? Teďka ve druhé třídě už máme nastavené ty lavice takhle do těch skupinek, protože ve druhé třídě se zaměřují na práci, aby děti začaly spolupracovat. V první třídě nám to úplně tak nešlo. Proto jsem hodně měnila lavice a měnila jsem základní uspořádání, které jsou asi všichni zvyklé mít z prvňáčky, protože nám to zase usnadňovalo práci při psaní a takovou tu pravolevou orientaci. Ale postupně na ně zkouším spojovat ty lavice nejdřív v takových těch předmětech, jako jsou pracovní činnosti, kde to taky přijde přirozená věc jakoby spolupracovat. A od druhé třídy už máme nastavené lavice takhle ve skupinkách pořád. A práce se nám mění už teďka jenom v tom, že střídáme místa ve třídě, pracujeme na koberci, pracujeme v lavicích, ale myslím, že i tak po celé třídě, že děti jsou zvyklé, že když potřebují, máme třeba čtenářské dílny, děláme pravidelně a to děti mají strašně rády. Hlavně proto, že si můžou vzít polštář a zalíst si úplně kdekoliv ve třídě a využít prostě celý prostor třídy. Já jsem si všimla, že ten prvek vrstevnického učení používáte ve výuce velmi často. Práce ve dvojicích, vzájemná kontrola, vzájemná pomoc. Osvědčuje se vám to ve výuce? Osvědčuje, určitě. Za prvé mám já potom i vlastně čas na to věnovat se ostatním dětem, protože když tu práci převezmou částečně ostatní děti, tak mě to trošku rozváže ty ruce a když se stane v té třídě, že někdo má s něčím problém, tak se mu můžu individuálně věnovat. Tak to určitě je velká výhoda. A další výhoda, nechci se stavět jenom já do té role hodnotitele, ale ty děti to ve svém životě budou poslouchat vlastně od spousty lidí, že je hodnotí nebo oni mají hodnotit, musí se naučit hodnotit. A tady ty spolužáci, to je vlastně úplně jakoby přirozené a úplně nejlepší. Takže používám to hodně často a hlavně nechci se dostavit vlastně do té role hodnotitele jenom já.
Takže to přihazuju vlastně i současně na ty děti. A děti dokážou být upřímné, ale na druhou stranu se i oni sami učí vlastně na tom, jak to říct správně. Že by to hodnocení mělo určitou váhu a míru taky. Takže vnímají to potom, myslím, i jinak, když oni někoho hodnotí a slyší to od někoho, tak si dokážou představit, když mě někdo bude zase hodnotit, jaký to pro mě bude. Takže určitě používáme. Další věc je to, že hodně pracujete s pravidly. Ať už jsou to pravidla celé třídy, pravidla při práci ve skupinové výuce, pravidla při vytvoření komunitního kruhu. Zajímalo by mě, jak jste si ta pravidla s žáky nastavovali a jak se vám povedlo dosáhnout toho, aby je přijali a potom je uplatňovali. Pravidla si nastavujeme společně s dětmi většinou a potom i vlastně společně řešíme, jestli nám ta pravidla fungují. Přece jenom prvňáčci potřebují trošičku navést těm pravidlům a já se snažím. Když jsme řešili pravidla třídy, ty se nastavujeme vždycky na začátku každého roku školního a děláme to společně s dětmi. A já už jenom trošku podsunu tu formulaci toho pravidla, protože nechci, aby byly ve škole nebo ve třídě, aby byly nastavená pravidla v tom negativním smyslu. Chci je víc k tomu, aby cítili, že ty pravidla jsou pozitivní. Proto nejsou ve třídě nastavena pravidla negativně, ale všechny tím pozitivním směrem. Hlásíme se a žádné nevykřikujeme, tak to ne, jsem se snažila odbourat, ale oni jsou tak nastaveni. Takže když si začneme povídat o tom, co ve třídě jak chceme, tak já je potom jenom navedu a usměrním tím směrem. A takhle vznikla vlastně naše pravidla třídy. My jsme měli nastavená pravidla už v první třídě a byla vlastně stejná. A na začátku druhé třídy jsme si jenom zase podiskutovali, jestli potřebují doplnit to pravidlo, jestli nám něco nefungovalo a oni měli potřebu letos ty pravidla trošku konkretizovat. Ale vlastně jsme se shodli na tom, že nám stačí těch 5 pravidel, která máme. Takže ty fungují. A myslím, že i děti oceňují, že ty pravidla tady jsou, protože několikrát, a já vlastně mám ráda, když nastane chvíle, kdy to nefunguje, kdy nám něco nefunguje, a že upozorníme na to, že ty pravidla tady jsou a že když najednou jsme přestali ty pravidla dodržovat, takže vlastně jim nefunguje nějaká hra, začnou se dohadovat a začnou takový jako zbytečný konflikty a vždycky dojdeme zase zpátky k tomu, že ty pravidla jsou strašně důležitá. Poslední otázka, jaké by to bylo, paní učitelko, kdyby tady byly i ty děti, co tady dnes nejsou? Bylo by to určitě jiné. A je pravda, že mezi těmi dětmi, které tady nejsou, chyběly vlastně zrovna ty děti, které občas mají nějaké problémy v matematice a které potřebují tu moji individuální pomoc. Takže proto byla i takhle postavená ta hodina, protože já jsem dopředu nevěděla, že tyhle děti budou mít neštovice a budou chybět. A potom nám tam trošičku chybělo, a nebo se neukázalo, že proč je nastavená ta práce pro rychlíky i třeba trošičku delší, že to není jenom vyplnění času, než ostatní jakoby dopracujou, ale využívám tu práci i k tomu, že mi zůstávají potom třeba v těch lavicích ty děti, které tu moji pomoc potřebují a já mám v tomhle moment mám čas se jim individuálně věnovat a něco jim dovysvětlit, pomoct jim a mezi tím ty ostatní vědí, že mají v tichosti pracovat na nějakém tom svém tichém úkolu samostatném, někde na nějakém samostatném místě.